A tak je to škoda, že jsme neurvali bod, především za poslední Budějící, kdy jsme hráli slušně zase první třetinu, tak jako tady, ale bohužel jsme udělali dvě chyby a soupeř vždycky nás potrestá. Soupeř má dvě 100% gólovky a prostě nám je dá a my v těch situacích jsme Jalovi. Takže to je rozdíl mezi soupeři a tak samozřejmě Kladno je kvalitní tým, tak jako Budějovice, ale my jsme měli dneska strach po tom utkání, že se snažíme hrát celoplošně, hrát aktivně celé hřiště a měli jsme strach, že ti mladí kluci to nevydrží to dnešní utkání, protože tam jsou čtyři junioři vlastně v obraně, v útoku 15 lety, Macu a ty letí kluci, takže si myslím, že na to, že včera ten zápas byl v tempu, tak i dnešní utkání byl v tempu a je to blbé, prohráli jsme se 7 zápasů 6, ale klobouček dolů před těma mladýma, protože říkám, někteří mají ten výkonnostní strop takhle a pořád jsou na tom vrcholu, takže zatím nemůžou překročit, ale škoda. Budík si zaslouží určitě. Tak my jsme nehráli moc dobře, soupeř hrál aktivně, měli jsme s tím problémy. Těžko se to hodnotí, spíš ubojované vítězství to bylo se škoukliky a po té pauze bylo to na nás trošku znát. Na soupeři nebylo vůbec znát, že hrál včera, takže to, když se spojilo, tak pak ten zápas vypadal tak, jak jste ho měli možnost všichni vidět. Říkám, my jsme rádi, jsme vyhráli, ale bylo to ubojovaný a troška kliky. No.